Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy, nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! A to ještě málo. Typek na tom má level přes 7000. No to je dobrý gamble, kámo. To by mě spíš zajímalo, ne kolik má levelu ty vole, ale kolik na to má nahraný hodin. 1400. Já za chvilku na tom budeme, že 1000 hodin na této hře. A drtivou většinu jede solo. A už jak to je ťažké, když to už vyhrá. Jenže ten ti tam přijde do místnosti, udělá puf puf a za 3 minuty odchází s tím, že ví, co to je za ducha. Aha. Nebo prostě vybej ti ducha, duch na něho naběhne, hodí tam revenant, odchází. Nic víc nepotřebuje. Nice. Kamo, tak čo mě započítaš, bobo? To je internet. To je internet. Alright, we here. Na tebe nechci, vole, ty seš velký špatný do ruky. Velký špatný. Velký špatný. Hey, mám rád Spirit Box. Jo, tak vyměň za knihu. Já jsem si vzal tam Mirku. Ale jo. Máme kartičky. Ježišmer. Kartičky. A každý má po dvě, hej, kartičky. Nepoužívej to. Ano. No máte kartičky, odkoci. Tak. Tohle z té místnosti pootevřeno. Tak, ukáž. Smrdíš tady, nesmrdíš asi co? Dobre, každý může zdvihnout dvě kartičky, hej? Takže já mám prvou. Nelosuj nic. Ty se šulin. Je takový impotentní kreten ten člověk. Jako já nevím, kam se mám schovat, když nevím ještě, kde jsou krabice a kde ne. Ano, protože ten odsaz vytáhl hnedka kartu. Napis of dead. Děvko! Mě nech! Já ho zapiju! Ne, on je prostě retardovaný, on vytáhne karty, když za prvý nevíme, kde je duch. Za druhý ještě jsme se nepodívali, kde jsou safe spoty. Tak a basement je. On přišel z basementu, ne? Či kde? Jak je vidí? Spíš vyšel v odsaď a byla dvojka, myslím, že je MF. Kde je skadal? Z spálně? Z levý to, po levý straně. Dobrý, ale od tej bude útočit. A jo, je. Po levý straně byl. Talk to me. Ve a je. Can you talk to me? Ve a je. Proč to hraju kurva, když je nefes vechnu? Protože kdyby byl normální. A hnedka nepoužíval karty, když ještě nemáme nic. Vole, hrdí koš, pěkný. Pěkný, že? Něco hodil, ne? On je podle mě bez tak zase tu. A tady se dá schovat. A jo, hi. Aktuálně tady. Can you talk to me? Where are you? Can you talk to me? Mám vlastně něco jiného než foťák, ne? Give us a sign. Já ho vezmu tady tímhletím, tyjo, toho Yamata. Počkej. Kde je duší? Nic, ale když jsi to používal, ty vole, ale teď ho nemůžeš ani najít. Ale vyšel z basementu. Zaříznu tě tady tou pilou, ty vole. Are you here? Můžeš ty rozcupovat na celé. Where are you? Já si myslím, že už mě to nebude ani vidět. Give us a sign. To je, doslova jsme vešli do baráku, jeden je mrtvý a to ti nestačí jako to, že tady. Nička, mé, má si použít kartičky, no. Ty, běž, do prdele s kartičkama. Píše. Píše? Aha. Napísal, hej. A koho je mrtvo? Dva. Takže pečka nebude. A co napísal? Oh. Že si kokot. Are you here? Can you talk to me? Are you here? Where are you? Na něho nasere, ty si žere taky. Where are you? Shut yourself. Where are you? Je tu orb. Can you talk to me? Píše orb. Mer. Ideme všade zapaliť.
Zapálíme. Úplně všade zapalte, lebo to může mer. Ale to podle mě Revenant bude. Nebeželo to rychle. Já mer nebo tak Revenant. Taká tam je teplota, chlapci. Teplota byt, může Spirit Box byt, může... Mer. Je to mer? Je to mer? 5, 4, co, Spirit Box? Nie. Nie, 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 zásoba spojistky úplně. A to je jedno, to dělá i Revenant. Teplota a Spirit, jestli je to mer, tak bude mluvit. Teplota není. I'm behind you, mi povedala, I'm behind you. Jo, Spirit Box, tak je to mer. Yes, I'm behind you. Je, požička, vždycky zatím. Nechte ducha projít celý. Nechci v životě, už nechci vidět karty, ty kokos. The devil. Nechceš vidět karty tady v tohohle rukou. On mimochodem, mohli jste ho osfotit, chlapci. Ukázal se. To je hezký. To člověk řekne, ty píčo, nepoužívej karty. Já to drbem. Dobře, sežero, sežero ho hajzla. Já mám dead druhýkrát. My potřebujeme, aby prošel Soli. To druhý můžu splnit. Co máš dead druhýkrát po sebe? Já jsem vytáhl. A jde do té místnosti, kde. Já jsem vytáhl dead třikrát po sobě hnedka. Jo. Já jsem se schoval a tahal jsem kartičky. Ale je v těch dvou zadních pokojích. Je, no, někde. Teďka přichází postel. No, on je v tom levém zadním pokoji, tam psal. Pravím. Vidíš, jak vidíš, jak je to dlouhý, jak použil karty? Já mám zase dead? Ano, útočí. Debil, fakt ale, to člověk. Ale prosím tě, až budeš laskavě tahat, tak já bych rád ho vysmogoval, jo? Za prvý, za druhý potřebujeme, aby prošel solí. Zase dead! Pak. A zase! Já zatím, čau, kule. Já umírám. Zdechni už. Jde o tebe pokoj. Ať můžu dovnitř. A jde do garáže, kuchyň. Ale není vidět. Garáž, jo, už je vidět. Kole. Zase kuchyň. Jo, už jde k pokoju. Jde směrem, směr sklep, jde dolů po sklepě. A Yamato, kde jsi zalezený? A, garáže, the hell of fortune. Hell of fortune? The hell of fortune? Hell of fortune? Poprosím ještě šrkýrkát. The devil? Ok, ukázal se, chlapci. Tak si aspoň vem foťák, ať si ho můžu vyfotit do prtele. A the tower? Jako hranci s nima, vole, tarotovýma kartama, vole. Kámo, mohl jsem až 4x po sebe, že jakože dead? Jo, proč by ne? Oh, ona má chcela normálně. Proč si tě nevzala a já jsem mohl zůstat naživu? A utačí. Jsi živo, já se jdu koukat, počkej, já jsem venku. A já jsem venku. O to se žralo. Někdo se tady škrtí, vole, v obýváku. Dobře ti tak, ty vole. A já jsem nezdochol. Aha. Nezavraždila mě. Ježišo Maria, proč tebe? Ve, ajo, mé. Dva nevidí lidi, vole, zdechli. Mé, ua. Kdyby tě aspoň měl vyfotit, když je tam ta fotka, ty vole. Pojď si žerte, Já to smádnem. Pojď ty pizda, vyfotíš, jo? Nemám. Rychle do koupelny, vole, a zpátky. Jdem na můj oblíbený hiding, tak? Nám? To zní jako dobrá chuť? A. Jo! Aha, mrtvá zóna. Konečně ho našlo, vole. To se dostal kárnu, kámo. Ale
Jsem dostal karmu. Si dám cukrík. Dej si tam špeka. Já jsem dostal karmu totálnu. A někoho jsem vyfotil u dveří, nevím, kdo to tady ležel u vchodu. Ještě v garáži ještě. No. Tom byl Yamato. Tam jsem byl jak a jezí. Jaj. On do garáže se mi moc nechce, tyjo. Jde za dveřma hnedka. Ne. Někde. Soli prošla. Soli prošla. Prošla všechno. Máš na všetko. Můžeš vyfotit ho, ne? V té garáži. Ne. OK. Třeba. Tak důkazy, mér a jedem. Kdo je to? Mér. Tam na světku ducha, a ne fotka ducha. Vole, já se z toho poseru, jestli tam potom znova karty také spadly rovnou, ty vole. Každopádně dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s Fazmi líbilo a naviděnou u dalšího videa.